Ahoj, já jsem Helča z Fitness Orlanda a vítám vás u dalšího dílu Bubrem s dubnem. Dneska se zaměříme na horní část těla, prsní svaly, ramena, bicepsy a tricepsy. Tak, první cvik. Ukážeme si, spojíme ruce, ramena jsou dole, lokty nahoře a jenom povolím a stlačím. Nádech, výdech. Každý cvik jedu 10krát a 3 opakování. Po cviku si chvilinku odpočinu. Dám další cvik, rozpažím, nohy mám volně, stažené bříško a dělám kroužky dopředu. 10krát dopředu, 10krát dozadu. Zase po každém cviku si odpočinu a opakuju 3krát po sobě. Další cvik, kde zapojíme ramena, vytáhnu ruce nahoru a silou stáhnu dolů. Zapojujeme i mezilopatkové svaly, nádech a výdech. Zase 10krát po sobě a 3 opakování. Další cvik, který budeme mít, zaměříme na bicepsy. Kdo nemá činky, použije jednoduše pedlahve, ideálně litrové. Kdo má větší sílu, použije větší. A zase jedeme. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Bicepsy můžeme opakovat klidně i 20krát. A zase 3 opakování. Po každém cviku opět malá pauza a vystřídáme. Další cvik. Postavíme se nohou dopředu, opačnou rukou chytneme láhev, zase rameno je dole a jedeme rukou dozadu. Tady zapojujeme hlavně triceps. Zase po 10 opakováních vystřídám, vezmu do druhé ruky a na druhou stranu to stejné. Tak, stačí zase 3krát po sobě a vrchní část těla máme procvičenou. Budu se těšit na další díl.